Česť je najvyššia hodnota od Boha, ktorú človek dostane a má právo a povinnosť ju hájiť, pretože je to obrovský dar. A keď niekto tento dar pošpiní, tak vlastne hubí a ničí Božie dielo. A to ťa oprávňuje na sadenie vlastného života, to znamená dať na vážku obidvoje. Nie je to o tom, že ho ty beztrestne zabiješ. Nie. Ty zavieš svoj život, aby si uhájil to, čo si myslíš, že je správne. A vtedy tá hranica je prekročiteľná z pohľadu vtedajších ľudí a je teda si treba povedať, že my to máme dnes trošku inak, ale nemyslím, že máme na čo byť hrdí. Pretože stlačením gombíka a poslaním 10 000 ľudí na smrť sme neurobili žiadny rytierský súd. Nepostavili sme na misku váh svoj vlastný život. Vtedy to tí ľudia mali predsa len trošičku čistejšie a povedal to pekne Winston Churchill. Ak sa už muži musia zabíjať, mali by to robiť aspoň tvárou v tvár. Kingdom Come Deliverance je středověká hra typu RPG, hra na hrdiny, kterou jsme udělali v Warhorse Studios a zasadili do středověkých Čech. A její specialita tkví právě v tom, že je realistická. To znamená, je to z opravdového prostředí, z opravdových Čech, s opravdovými lidma a pojednává o mírně přibarvených, ale dostatečně opravdových historických událostech. Hra vznikala v České republice. Pokud se sem někdo zvenku zajde podívat, brzy přijde na to, že jsme zemí hradů a zámků, což jsou perfektní kulisy pro rytířské souboje a turnaje. A ty se tu v létě odehrávají na každém druhém nádvoří. Otázka jenom zní, jak moc opravdový ten šarm je. Je zvláštní, že dneska každý ví spoustu věcí o japonských samurajích, ale o tom evropském bojovém umění se toho vědělo relativně málo a lidi měli jako představu, že vlastně ani si mysleli, že možná to nic takového ani neexistovalo, že prostě to je všechno výsada těch asijských zemí. A ve skutečnosti jsme to tady měli úplně stejně vymakaný. Celý to se šlo tím, že jsem před dávnými časy přemýšlel o tom, že bych chtěl udělat středověkou hru. Součástí středověké hry je jednoznačně šerm. Můj problém s většinou dosavadních her byl, že k tomu šermu přistupovali naprosto zjevně tak, že vůbec netušili, jak to jako funguje. Prostě viděli šerm ve filmu, tam už byl samozřejmě blbě a udělali něco podobného a ještě navíc je to hra. V zásadě ve všech hrách je šerm jako takový takhle šmrdlání před sebou. Zbroje se tam zcela běžně prosekávají zbraněma, což je nesmysl. A vůbec ten styl, že se všichni sekají do těch mečů a dělají ty klinče, prostě, což je úplně mega nesmysl. Prostě s opravdovým šermem to nemá nic společného. Jsem si myslel, protože já samozřejmě jsem opravdovýmu šermu nějak dvakrát nerozuměl taky, respektive vůbec. Ale měl jsem takový pocit, že tak, jak je to ve filmech a ve hrách, je to špatně. My jsme tady v Hausově mlýně v Táboře. A to je místo, kam jsme přijeli za Petrem Nuskem úplně na začátku. My jsme vlastně od začátku věděli, že v té hře chceme mít středověký šerm tak, jak opravdu vypadal. Ale vlastně jsme nevěděli, co to je, nebo jak ten středověký šerm vypadá. A sem jsme přijeli za hromadou šermířů, strávili jsme s nima celý odpoledne a oni nám vlastně ukazovali ty úplný základy. A na základě toho jsme potom vyrobili ten první prototyp naší hry, který jsme ukazovali na Kickstarteru. Ten mlejn je zajímavý tím, že právě tady byly realizovány první šermířské veřejné školy v tehdejším Československu. Právě teď tady probíhá jeden z workshopů Akademie rytířských umění AKA, což je šermířská škola, která se hlásí k tomu dědictví první české šermířské školy Magisterium. Tá železná opona spôsobila potrebu také nejakej, nazval by som to psychické emigrácie. My sme odchádzali na ruiny hradov a tam sme si vytvárali svoj vlastný svet, ktorý bol iný než ten, v ktorom sme žili. Ten všedný svet sa odohrával od pondelka do piatka a v sobotu sa šmíkalo niekam s baglíkom, s mečom, s kostýmom a tam sme prežívali to svoje vzrušenie, tú svoju novú identitu. A myslím si, že to je veľmi podobné, ako dnes ľudia unikajú z reality do fantasy. Človek sa učí zo 4 zdrojov. Jednak od majstra, jednak z kníh, jednak životnou skúsenosťou a jednak vyšším osvietením. Dnešní šermieri si to nebudú vedieť predstaviť, pretože na internete nájdete dnes všetko.
Ale pravda je tá, že my sme museli nachádzať skutočné knihy. V Bratislave napríklad som našiel len jednu knihu o šerme, tá nebola primárne o šerme, bolo to o tanci, jazde na koni, šerme, veľmi širokospektrálna a nie špecializovaná kniha. Keď sme sa dostali našťastie za hranice, lebo vtedy tá železná opona to neumožňovala úplne hladko, tak som začal hľadať v knižniciach a skutočne v Boloni, v Innsbrucku som nachádzal konkrétne zdroje a snažil som sa teda sa z nich poučiť. Jeden ze základních kamenů, na kterém jsme začali stavět Kingdom Come, byla knihovna Roberta Vašky z Domu rytířských ctností v Brně. Hele, a co je tady nejrelevantnější třeba k tomu, jak jsme dělali Kingdom Come? Všechno z tohohle nějakým způsobem, včetně pohybových vzorců a podobně, nějak přepádá do té hry, ale asi úplně nejrelevantnější je šerm majstra Lichtenauera, což je celá ta evropská německá tradice toho dlouhého meče. Toto se nejsilněji projevovalo vlastně ve hře, mimochodem i z hlediska třeba terminologie, to jsou ty ochsy všechny a ty další slova. A toto je komentovaný a velice dobrý překlad především tedy kodexu Debringer, který je datovaný zhruba 1400. Jo? Značka ideál, že jo? To je přesně období Kingdomu, jo? Rok 1400 dál. Ty obrázky nejsou komiks. I ty nejlepší nám většinou říkají, takhle to vypadá poté, co si zakryl tento útok a zasahl ho současně rubem čepele do hlavy. Prostě je to jsou takové kratičké výstřižky a většinou to ještě není ani tak, že by měli nějakou extra didaktiku ti mistři a dělali by zásadně jakože začátek, prostředek akce a konec akce. Ty obrázky jsou jenom návodné sekvence nějakých pohybů a co se dělo mezi nimi je velice těžké zjistit, proto jsou k tomu texty. Albrecht Dürer jako nevěděl zrovna, co by dneska namaloval, tak nakreslil bojový manuál. Ne, to fungovalo tak, že chtěl jsi napsat knížku o šermu. No a jako ten člověk, co to tvořil, tak si najmul písaře a nějakého ilustrátora. Dürer je téměř dokonalý. U něho nemá smysl hledat anatomické chyby. Ale jsou třeba autoři, u kterých jsem se díval na obrázek, říkám si, tohle je strašně divný, ten člověk prostě v tom postoji stojí divně. Pak jsem si od něho našel nějakou civilní rytinu a zjistil jsem, že ten člověk zásadně kreslí krátký, křivý nohy a jinak vybočený kolena, než mají normální lidi. Jo? Takže s tím se potom dá takhle pracovat. Sme mnohé veci riešili metodou pokusov a omylov a vlastne len tým, že sa to toľké roky skúma a podrobuje aj praktickému overovaniu, tak nás posunulo do roviny, že už začíname rozumieť, že naozaj takto to mohlo byť. Bolo by naivné povedať, že ja viem presne, ako to bolo. No to nemôže vedieť nikto, pretože my môžeme vedieť časť tej pravdy. Když dneska jsou třeba mýdlaři historičtí, tak to mýdelnictví má nepřetržitou tradici. V případě šermu je to trošku složitější, protože existují třeba nějaký přesahy, třeba ve Španělsku jsou rodiny, kde opravdu je to 20. generace šermířů, ale v tom en-bloc, v tom obrovském moři těch šermířských informací převážná většina je pouze z textů, knížek a z nějakého prostě pátrání v tomhle směru. Takže není nikdo, kdo by nám to předal. Na druhou stranu máme obrovskou výhodu v tom, že to bojové umění je praktická činnost. Když bych se měl snažit rekonstruovat tanec, tak tam se můžeme s kolegama bavit do nekonečná, hádat se, jestli ta ruka má být vytočená doleva nebo doprava a každý může mít svůj názor. Ve skutečném boji nejde o to trefit protivníka jako první. Tam jde o to trefit ho a zároveň nebýt zasažený a to nebýt zasažený je důležitý, protože není vítězství, když člověk zabije protivníka, umře o 2 sekundy později, protože ležet na hřbitově a mít na náhrobku napsáno byl první, tak to není žádné vítězství. Současný rekonstruktor má jednu velkou výhodu. Žije ve strašně bezpečném světě, což je ale nevýhoda z toho pohledu, že si opravdu nemůže zkusit, jestli tento konkrétní sek dokáže otevřít trup od levé klíční kosti až po pupek, anebo nedokáže. Jestliže máme rekonstrukci nějaké dobové techniky, kterou provedl tamhle Švališer v 19. století, tak to byl člověk, který si přece jenom třeba v případě Britů zažil nějakou tu válčičku tamhle v Africe a podobně, sekl tou šablí bohužel do nějakého živého člověka. A když jeho názor na tu středověkou techniku s tesákem je nějaký, tak je víc validní než byť vědecky podložený názor současného rekonstruktora, aspoň z mého pohledu. V té době opravdu šermovali ty největší mozky té doby, protože to bylo naprosto běžný a tyhle géniové prostě vymýšleli postupy, které opravdu fungují. Jako když mě někdo bude vykládat, že tady ten úhel má být 10 stupňů nebo 15 stupňů, tak já nad tím budu přemýšlet a něco mi to třeba řekne. Ale když takovouhle věc někdo řekl Leonardo da Vincimu, který prostě byl génius a uvažoval úplně jiným způsobem, no tak ten okamžitě ty perspektivy vnímal úplně jinak a pokud by se mu říkala hloupost, tak by na to okamžitě přišel.
Vtedy nepísali o taktike, ako, že samostatná kapitola, ako dnes býva zvykom, že a taktika. Vtedy sa tieto taktické poučky nachádzajú medzi riadkami. A čo keď sa stretneš s ľavákom? A čo keď sa stretneš s človekom, ktorý je lepší šermiar ako ty? A čo sa keď sa stretneš s takým, ktorý je od teba vyšší a ty si malý? A podobne, proste to sú konkrétne príklady, ktoré súhrne niektorí starí majstri riešili tak, hovorili, šermuj s čo najväčším typom protivníkov, kým sa učíš šermovať, aby si vyskúšal, čo ti platí na ktorých. A to je práve tá skúsenosť šermiara, že nedá sa všetko tesnať len do poučiek. Nakoniec príde ten človek proti človeku, vôľa proti vôli, to je boj. A to je vlastne šerm, ktorý my rekonštruujeme. I keď, ak to napríklad predvádzame, tak sa tam skutočne boj nevyskytuje. Je to rekonštrukcia, je to demonštrácia, je to zážitok, je to všetko dokopy a to je ten historický šerm. Jak jsou dneska kuchařky, tak tehdy prostě lidi používali šermířské manuály a mistři šermu byli to, co jsou dneska třeba mistři obuvníci. Potřebovali to k praktickému životu. K čemu to potřebujeme dneska my? Tak naši žáci především proto, aby se pobavili, aby se naučili něco, co funguje, ale je to vlastně relaxační, bezpečná zábava. Meč je potřeba držet lehce, jako flétnu. Je potřeba na něm pracovat různě, ho pootáčet, posouvat palec, posouvat prsty, přehmatávat na té rukojeti. Jestliže meč na té rukojeti uchopíte takhle křečovitě, já tomu říkám škrtit hada, tak ten meč umře. Meč musí v prstech a v rukách fungovat a tak říkajíc zpívat. Postoje neboli střehy. To je pracovní pojmenování. Ve skutečnosti se jedná o různé fáze kruhů anebo různých průběhů, při kterých sekáme. Typicky já můžu třeba sekat na toho člověka takovýmhle kruhem a takovýmhle kruhem a v tom mám vybrané některé místa, kterým se potom říká postoje a střehy, ať už je to tenhle nápřah nebo tenhle nápřah. Postoje, střehy není strnulá záležitost typu, že musím prostě takhle chodit a nehnu se z toho. Naopak přepínám plynule podle toho, co chci vlastně udělat a na začátku jednoho pohybu je sek a končím v protilehlé straně, kde je vlastně ten druhý, to, čemu říkáme postoj nebo střeh. Toto je meč, který má víceméně základní možnosti a to jsou seky, ať už potom předním nebo potom zadním ostří, čili to, čemu se říká dlouhé nebo krátké ostří, a nebo body u toho meče můžou fungovat. Existuje taková dlouholetá šermířská poučka, sek zastavuje, bod zabíjí. Jak sek rozhodně nevypadá. Není to, že bych vzal meč a rukama jenom tak mával před sebe. To by mohl být za jistých okolností řez, ale rozhodně to není sek. Nejsilnější pohyb, který existuje z hlediska přenosu energie, je pohyb rotační. To znamená, že my využijeme toho, že tady máme jakýsi kloup a že zatažením za tuto páku nám ten meč začíná opisovat kruhový pohyb. První se pohybuje hrot, potom se pohybují ruce, podpořeno pohybem celého těla. Měl bych zasahovat ještě předtím, než dopadne přední noha a dokončovat proříznutí toho trupu tím pohybem. Kolega se teď obětuje, že mi postojí a začnu sekat. Pohybuje se hrot, napínají se ruce, doprovází celé tělo, zbraň dopadá a dokročením prořezávám ten terč. Spodní sek neznamená dolů, ale znamená ze spodu do nějakého zajímavého místa, třeba tadyhle na spodní žebra a nahoru srdíčkem hezky taková srdeční záležitost to je, vyjede pěkně klíční kostí. Čili já, když udělám to unterhau neboli spodní sek, on se opět zase obětavě nevykryje, zůstane stát tady v tom střehu, tak podívejte se, jak já krásně ho zasahuju a jak ho tam likviduju. Dřív se vlastně učilo buď to s dřevěnýma pomůckama, anebo s otupenýma skutečnýma zbraněma. My z bezpečnostních důvodů máme takové 3 úrovně. Nejvíc historicky věrná jsou cvičné, otupené, ale v zásadě normální meče, prostě železo, kov, řinčení a případně samozřejmě patřičná bolest. Potom jako takovou nejzákladnější úroveň používáme různé formy, ať už dřeva, ale spíš moderních silonových plastových materiálů. To jsou tyhle meče, které mají stejné vlastně fyzikální vlastnosti prakticky jak ten ocelový, ale díky tomu, že se na tom plastu dá dosáhnout většího oblouku a širokého ostří, tak s nima není možné tak snadno ublížit, byť samozřejmě to s nimi nejen bolí, ale mohou být i jakoby nebezpečné. No a pak je ta taková poslední úroveň, kterou používáme pro třeba zábavový cvičný šerm, a nebo
to byly meče, kterými jsme natočili celý mock-up pro Kingdom Come a to jsou tady tyhle ty zbraně, které jsou z různých fakt jako deformačně použitelných materiálů, ale na pevném jádře, takže se z velké části ještě chovají jako skutečná zbraň a tohle je vlastně taková něco mezi zbraní a už hračkou. Já jsem na to šel od začátku k ideu, že to uděláme prostě z prvního pohledu, což vlastně je ještě o to obtížnější, protože ten šerm tam není tak dobře vidět. Vlastně většinu času nevidíte, pokud se koukáte před sebe, tak nevidíte, že ty ruce nemáte takhle, jak to ve většině her je. Nikdo nenosí furt samopal ani takhle, prostě většinou ho máte dole nebo nějak, takže je mimo výhled. A to prostě jsme se strašně báli, že je jako velký problém, protože hráči nebudou vidět, co dělají. Takže když jim poskytneme nějaké složitější množství úderů, tak nebudou schopni rozeznat, který dělají. Ani nebudou mít žádný dobrý pocit z toho, protože neuvidějí ty údery. Takže to jsme vlastně zkoušeli nejdřív strkat na hlavy jim ty kamery a nechat je šermovat, aby jsme viděli, jak to vypadá. Z čehož nám vyšlo, že to vypadá skutečně docela dost dobře. Tady jsme v naší motion capture místnosti a tady jsme celý ten kombat vlastně natáčeli. To znamená, my jsme vzali Boba Vašku, navlíkli jsme ho do takového legračního kostýmu s kuličkama, dali jsme mu takovýhle meč omarkovaný. On tady předvádí ty techniky, tady kolem všude jsou kamery, ty ho zabírají ze všech stran a to znamená, že vlastně do té hry se dostane přímo to, co on tady ukazuje. Tam opravdu ty pohyby, které ty herní postavičky mají, jsou pohyby těch šermířů, skutečný pohyby, tak jak oni to předváděli. A druhý problém bylo samozřejmě, jak se to bude ovládat, protože first person střílečka se ovládá mačkáním jednoho tlačítka, kde člověk střílí. A teď najednou, jestli chceme udělat nějaké složitější množství pohybů, tak je vlastně problém, co teda bude ten hráč mačkat, protože většinou má prsty zaměstnaný tím samotným pohybem a opravdu vzadu má maximálně 4 knoflíky, z nich teda některý jsou ještě věnovaný nějakým jako dalším základním pohybům typu blok nebo sprintování a podobně. Tak byla jako dost jako omezená škála věcí, které jsme mohli dělat. Základní moje myšlenka, se kterou jsme do toho šli, byla, že to uděláme jako first person střílečku, to znamená, že by to mělo být naprosto stejně jako intuitivní, to znamená, k někomu přijdu, namířím na něj, namířím tam, kam chci ho seknout a mačkám. A teď jsme se pak už snažili jenom optimalizovat to množství knoflíků, které máme k dispozici a množství těch kombinací, které budou udělat. A dospěli jsme k názoru, že teda na rozdíl od střílečky při tom full contact souboji nepotřebuju ve skutečnosti mít úplně 100% svobodu pohybu, že jak se jednou rozhodnu k tomu člověku přijít a začít se s ním mydlit, tak jako už jako nepotřebuji tolik ovládat třeba kameru. Takže jsme udělali takovou věc, že když hráč jenom ťuká do toho joysticku, jak si vybírá směry, ze kterých útočí, a na to jsme navázali ty prostě 4 čudlíky vzadu, kterými se následně dají teda vyrobit poměrně sofistikovaný komba. Komba, neboli návazné útoky v nějakém rytmu. Existuje na těle několik míst, které, když máme tamhle, tak jsou otevřená. Všimněte si, že tam ten horní kvadrant je pro mě jakoby uzavřený tím, že už tam ten meč je. Takže já mám v tu chvíli 1, 2, 3 otevření. Já tím, že se rozhodnu, že budu do nich nějak automaticky útočit, tak můj mozek v těch 4 krocích v tom kombu už nemusí přemýšlet o tom kam, ale jenom jak. Čímž si zjednoduším práci a proto je kombo účinnější a rychlejší než 4 samostatné seky. Pro ilustraci já nejprve předvedu 4 samostatné seky do těch 4 otevření, kdy pokaždé přemýšlím, kam seknu a pak tam seknu a přemýšlím, kam dál. To by vypadalo nějak takto. Jo? Trochu prkeně a schválně, ne úplně správně ukázáno 4 takové amatérské seky do 4 otevření. Jak to vypadá, když je to štyk, neboli kus, neboli kombo? Já mám neustále časovou výhodu na toho svého protivníka a držím ho pod tlakem, neboli z hlediska německé školy takzvaně vor, jsem před a to je přesně o tom, jak správně šermovat. Když si vezmeme všechny bojové umění, ty se liší na 2 základní typy. Obranej, útočnej. Ten styl šermu mečem je zcela zásadně útočný styl. To znamená, tam jde o to zaútočit a zaútočit takovým stylem, aby protivník nás nemohl zasáhnout. Pokud protivník proti mě takhle stojí,
tak teďka na mě může zaútočit z 8 směrů, může na mě bodat, může na mě s malým nápřehem sekat a já bych musel na to všechno reagovat. To je hrozná pruda, hrozný problém, jestli zareaguju správně. Proto je pro mě mnohem zajímavější počkat, až on půjde do nějakého nápřehu, z kterého bude chtít útočit. Tohodle útoku já mám největší strach. Takže já to vyřeším jednoduše, ne když už je v tom nápřahu, protože tam už on je nachystaný, ale půjdu s ním v okamžiku, kdy on do toho nápřahu půjde. To znamená, stojím a ve chvíli, jak on se pohne, tak já tam vypálím dopředu. Takže jsem si zjednodušil rozhodovací proces. Nepřemýšlel jsem, co bude sekat. Přemýšlel jsem jenom o tom, kdy půjde do toho nápřahu, který je pro mě nebezpečný, který já budu eliminovat, který vlastně, kdy postavím ten meč do dráhy nejrychlejšímu, nejnebezpečnějšímu útoku. Ten princip se jmenuje Frzecen. Oni to měli postavit, že jsou 4 střehy, do kterých se chodí a na každý ten střeh byl určený jiný mistrovský sek. Toho člověka můžu ničit jednak tím, že plynule navazuji. To je jedna úroveň toho komba těch návazných útoků. Ale já můžu udělat ještě zajímavější věc. Já mu můžu některý z těch seků nebo z těch útoků obecně změnit jak rytmicky, tak prostorově. Podívejme se třeba na tohle konkrétní kombo. Hopla, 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 hopla. Všimněte si poslední útok ze spodu nahoru, je to v tom kombu. Co já můžu tedy udělat? On očekává to kombo do těch 4 otevření, jak jsme ukazovali, a ono mu to najednou přiletí odjinud. Takže podívejme se na to. Prásk. A teď, když jsem se dostal, tak jenom se rozhoduju, jak on je daleko. Pokud je takhle daleko, dělám ten bod. Nebo to udělám tím, že bodnu, takhle mu zablokuju ty ruce a tímhletím stylem ho tam pohodlně probodnu. Po případě si to vrazím takhle do podpaždí a probodnu ho celým tělem, to, co se používá ve zbroji. Skutečná podoba jednotlivých technik se velmi zásadně liší podle toho, proti komu bojujete. Jak se rozvíjelo a zesilovalo brnění, ztrácely meče na účinnosti a bylo potřeba používat jiné zbraně a vyvinout nové techniky. Palcát jako je u nás žitý jako zbraň vojevůdců, ale je to velmi jakoby užitečná zbraň, že jo? Maďaři bucikan. Je to velmi úderná, pádná zbraň, to znamená, že na ty tvrdý místa, když se těm udeří, tak ty čepele samozřejmě prořezávají ten materiál a samozřejmě jakoby velmi kvalifikovaně jako drtí. Já můžu ho tady takhle osekávat, ale nebude to zásadně fungovat a musím dát maximální ránu, aby to ucítil a tam hrozí nebezpečí, že si přerazí meč. Takže jediná šance, jak to naši předci řešili, že do něj nesekali takhle, ale ten meč použili, oni tomu říkají Kurzschwert nebo Halsschwert a jedou jako zkrácený kopí, to znamená bodají. A tímhletím nemusí řešit nějaký přesný body. Prostě když toho chudáka praskne do hlavy, tak než se mu ty hvězdičky rozejdou a než mu přestane zvonit v uších, tak už ho může umlátit. Proto ty palcáty proti zbrojím byly hrozně oblíbeny a používali se. Jo, tím se načtu, samozřejmě ten materiál zamortizuju dřív, že? Když protivník bude stát v horním střehu, tak samozřejmě útočí takhle na tu ruku. Když mu nabodnu tu dláň, tak ho tady zavedu a už s ním můžu pracovat. Útočí se na ruku, útočí se takhle úderem na loket. Když si ukážeme tu jednoduchou techniku. Partner stojí v horním střehu, bodne, já mu to vykryju, udeřím ho hlavicí do obličeje, chytnu za loket, strhnu pod sebe, teď mátnu, vezmu díku a pohodlně ho tady probodnu. Tohle je replika pozdně středověké zbroje kolem roku 1480 až 1490 až 1495. Je to zbroj německého typu. To se pozná podle toho, že tyhle zbroje byly souměrný. Levá i pravá strana, hlavně co se týká ramen, jsou identický. Někdy se tyhle zbroji říká zbroj šalířového typu podle té přilby, která se jmenuje šalíř.
Co je zajímavé na tyhle zbroji je to, že tady už jsou udělané pohyblivé průramky, které se v tom období začínají objevovat jako modní novinka, což je velmi praktická, ale věc nejde jenom o módu, protože díky tomu, že to je pohyblivý, tak když kolega stáhne ruku, tak ten průramek zajede dovnitř a díky tomu kryje větší část nejvíc zranitelného místa. To stejný má plnit tady ten terčík. Kdyby tam ten terčík nebyl, tak tady se objeví velký místo, na který se dá útočit. Podbradník, malý ramena, které jsou zase pohyblivý, aby se to skládalo, myška, někdy je tady železná ochrana předloktí, nemusí být železný rukavice. Ten kornout musí být přesně tak dlouhý, aby to krylo ruku, ale nebylo to delší. Protože jakmile to bude delší a kolega zdvihne ruku, tak mu ten kornout tady zavadí o myšku a díky tomu mu to tu rukavici bude cpát ven z ruky a to je vždycky v boji hrozně nepříjemná záležitost. Pohyblivý přední plech, může se v tom člověk předklánět, zaklánět, může to fungovat. Prosím vás, tohle jsou zbroje polního typu, to znamená zbroje, na kterých se jezdilo do bitvy. Ten rytíř musel být schopný v takovéhle zbroji vylízt na koně, slízt na koně a být soběstačný. Máme zprávy o rytířích, kteří se sedli v koní a v plátové zbroji dobývali hradby, lezli po žebřících, vůbec se napadlo, že by si něco měli sundávat. To, co nám říkají ve škole, nebo to, co najdete v encyklopediích, že zbroje byly tak těžké, že v nich rytíř nedokázal nasednout na koně, tak to jsou typické turnajové zbroje, které jsou určeny jenom pro ten turnaj, pro nic jiného. Máme skoro dokonce zprávu o rytíři, který byl schopný v plátové zbroje přeskočit koně, což i v teplácích by byl hodně dobrý atletický výkon. Ty záda mnohdy jsou víc zdobený než ten přední plech, protože těma zádama dělám dojem na svý kolegy, s kterýma jdu do bitvy a ti si mě můžou prohlídnout. Zatímco, když zepředu útočím, tak ten protivník má úplně jiný starostí, než obdívat, jestli tady mám lily nebo ne. Tady jsou šorci a tašky. Ty tašky zase mají cíl, aby kryly to zranitelné místo. Bylo by lepší, kdyby to bylo plný, ale zase bych nemohl sednout na koně, takže tam vždycky musí být tady ten výkroj, aby se v tom dalo na to koně pohodlně sednout, aby se v tom dalo pěkně chodit. Nohy jsou zase kryty stehnem s tím, že je to pohyblivý koleno. Takže ta zbroj vůbec nebrání v pohybu. Je to naprosto srovnatelný, jako když hasič nebo voják plný polní má na sobě kompletní výstroj. Při boji se počítá s tím, že ten rytíř bude mít kopí, dlouhý meč a bude mít takzvanou díku milosti, misericordia, což jsou většinou tady tyhle trojboký díky, který slouží k tomu, aby se s nima dalo dobře probodnout a dobře bodnout do očička, aby to opravdu bolelo. Teď jsme neustále útočili, podíváme se na kryty. V zásadě mohu krýt takzvaným pevným krytem, anebo mohu krýt s nějakým způsobem tak, abych získal výhodu. A to až do té míry, že můžu současně s krytem toho útočníka zasahovat. Pevný kryt proti útoku z hůry. V tomto případě úderem nebo tlačným sekem můžeme dělat i s protažením do tažného seku, ale my zůstaneme tady u těch tlačných seků. Stejná situace, kryt s výhodou proti útoku z hůry. Tady vidíte, jak jsem současně s nápřahem vykryl jeho útok odrazem rubem. A poslední ukázka, a to sice kryt se současným zásahem proti útoku z hůry. Zde vidíte, že jsem silnou částí meče odrážel nebo kryl ten útok a současně moje čepel, rub mé čepele zasahoval útočníkovu hlavu. Tomu se také říká Meisterhauen nebo mistrovské seky. Jakmile já to udělám tak, že on odečte ten můj začátek, tak mám problém. Tam stačí úplně jednoduchá hloupoučká obrana. Pokud já to udělám blbě a on už bude v tom nápřahu a já vypálím, tak jemu stačí, aby mě na tohle místo sekl mečem ze zhora. Tak, ještě jsem takhle. Tím, že mi takhle do toho sekne, tak mě to uvolní a on má přímou rovnou dráhu jenom proto, aby mi bodl do krku. A jakmile
musí on začít krýt, tak už má smůlu. Protože opravdu, když si to vezmete, i když to sjedeme pomalinku, tak on seká, já si uhnu, už jsem tady, to znamená, už je pro něj problém, aby vůbec kryl, on mi to vykryje a jenom si kryje, já pokračuju sem. On to kryje tím, že jsme tady, já jsem tady. Pokud zase tady se bude snažit to nějakým způsobem krýt, tak já jsem tady. Když se mi nebude líbit, jdu tady do něj. Tímhletím stylem mu vezmu nohy, tímhletím stylem vezmu po rozkroku. Takhle, když bych si to chtěl zesílit, boji bych trhl, zlomil mu ruku, pak po něm chvilku šlapal a pak přemýšlel, jakým stylem se to bude řešit právně, protože to byla už nepřiměřená obrana. Těchto principů, těchto štyků je dohromady 17. Oni říkají, že pokud zvládnete tady těchto 17 principů, tak vás nikdo neporazí, protože je to naprosto geniální systém. Ale pořád se budeme bavit o tom. Jde o ten foršlák, to znamená o ten první útok, abych já měl tu iniciativu. Pokud tu iniciativu nemám, tak tu iniciativu musím sebrat. To znamená, když na mě pišta zaútočí jako první a sekne, tak já třeba udělám jenom tohle a už jsem na jeho hlavě. To znamená, on to teďka musí nějakým stylem krýt a já jsem na jeho rukách. A zase, on mi to nějakým stylem bude a já pokračuju. Bojové umění, čili šerm, má jenom dvě nejzákladnější pravidla. Spočívá v délce a míře, nebo jinak řečeno v časové délce okamžiku a vzdálenosti. Pokud jsme na tuhle vzdálenost, tak jenom vykry. Tak já nebudu to, že k němu budu cupitat, abych ho praskl hlavicí, protože on na mě nebude čekat, není hloupý. Tady teďka, kdybych chtěl bodnout, tak bych musel ten meč stáhnout. Na to mi nedá čas, tak ho seknu tímhletím způsobem. A když jsme ještě blíž, to znamená vyloženě se srazím tady, tak v tomto momentě se vůbec nebudu snažit o nějaký nápřeh, protože jakmile bych se napřál, on mě sekne. Ale v tomto momentě jdu tedletem, takhle do něj říznu a už to rvu do něj, už ho podtrhávám tou nožičkou a krásně to funguje. Takže základní tajemství boje, přátelé, je čas a vzdálenost, nebo také tempo a menzura. Těch názvů existuje spousta. Štítem můžete pochopitelně jenom krýt a schovávat se za něj. To pak bude vypadat nějak. A nebo ho můžete, tak jak to v historii bylo, používat jako aktivní zbraň. V případě vikingských štítů to byla ku příkladu primární aktivní zbraň. Môžeme mať meč na ramene, môžeme mať tu, hej, tých možností zase veľa. A my z toho niečo teraz zostavíme, aby bolo jasné, ako to funguje. Takže prvá vec, čo je, vidím mu rameno. Nesmiem mu ho vidieť. Keď mu ho uvidím, tak mu môžem do toho prekvapivo zaútočiť nie po ramene, ale že mu spravím toto. Hej. Čiže spravím zdanlivý, bezvýznamný útok sem, ale zbehne to tu a rameno zasiahnuté. Takže on si to rameno musí trošku kryť. Ale hlavu musí mať odkrytú, pretože ináč by ma nevidel. Takže to je jeden možný terč. Druhý možný terč je jeho koleno. Pokiaľ stojí takto, koleno je dosažiteľné. Pokiaľ sa takto postaví, už to koleno nedočiahnem. Hej, hlavu dočiahnem, koleno nedočiahnem. Za ďalšie, keď si bude hlavu kryť, tak počas tejto krátkej chvíľku moju čepeľ neuvidí. To znamená, že keď ja spravím tento pohyb, tak v tej chvíli môžem ísť po jeho ramene a tu sa preventívne kryjem, pretože on asi po mojej hlave v tej chvíli dá. On útočí, ja mením, on obracia štít. Hej. Zdanlivo to vyriešil. No ale nevyriešil, pretože samozrejme ja počítam s tým, že nie je hlupák. Čiže spravím tento útok, zbraním štít a v tejto chvíli má obidve zbrane pod jedným môjim štítom. A ešte takto, ja mám takto tlak, takto. Som veľmi silný. Takto nie som silný. On má ruky takto, daj mi odpor. Jeho dve ruky prevládnem týmto spôsobom ľahko, pretože ja tlačím takto a on musí potom odpovedať na páke. Čiže keď ja som takto na ňom, tak je dosť vydaný na pospas. Ale povedzme, že ide mu o život, samozrejme zaberie rukami a vytlačí to až hore. Ja sa poddám a dám mu to do spodu. Pretože ten jeho tlak cítim. A ako náhle cítim, že ho neudržím, no tak mu povolím. A jak mu povolím, tak ho podoberiem a zase som tam. Keď si zoberieme tú vec do dôsledkov, že povedzme nechcem protivníka zahubiť, tak ešte stále mám takú možnosť, že keď spraví ten útok, no, a ja spravím tento spôsob môjho nátlaku, tak v tejto chvíli môžem zvoliť technológiu, kedy ho nebudem chcieť
zlikvidovať, ale môžem to spraviť tak, že odtiaľ to udriem, hej, a týmto spôsobom ho môžem nezlikvidovať, i keď teda poškodiť áno. Otázka je, do akej miery mi humanita prevládne nad tým mojim prežitím, ktoré tým ohrozím. Pretože toto už potom nemusí byť likvidačný útok. No a samozrejme zase je to o človeku. Zase je to o tom, do akej miery som rytier, do akej miery on je rytier, pretože aj on musí byť rytier, aby sa ja k nemu chcel správať rytiersky. Pretože keď ja mu ponúknem život a on ho príjme, tak vieme, že ako rytier už nebude robiť svinstva. Keď mu poviem, že pane, vzdajte sa, on povie, vzdávam sa, tak ho môžem pustiť, pretože jeho čestné slovo niečo váži. Keď je to nejaký pobeh aj labka alebo niečo také, tam je to riziko. On povie, jasne, vzdávam sa, ty ho pustíš, on ti dá po hlave. A toto je práve to, čo nám chýba v dnešnom svete, pretože keď si zoberiete dnešný pouličný boj, ten je bez akéhokoľvek rytierstva. Šermiari väčšinou tým, že narábajú so zbraniami, ktoré sú nejakým spôsobom bezpečné, to znamená, že sú otupené, tak sa väčšinou prehrešujú tým, že nevnímajú riziko týchto zbraní. A teraz nemyslím na riziko, to bezprostredné riziko, že mohol by sa zraniť, ale to psychické riziko stáť proti ostrej zbrani. Navyše technológia výkonu jednotlivých útokov tým často trpí, pretože oni v skutočnosti nikoho neprebodávajú, nepresekávajú. Ale myslím, že by si toho mali byť vedomí a ja chcem teraz spraviť takú malú demonštráciu. Mám tu ostrý meč, to znamená tá tzv. Slabá časť meča, tá je ostrá, tá je brúsená. Táto časť je hranená a táto môže byť aj tupá, pretože touto časťou zbrane, keby aj k niečomu došlo, tak na najvyš protivníka udrieme povedzme na nosnú prepážku a prerazíme mu alebo niečo podobné, ale to nie je devastačné zranenie takého rozsahu, ktoré by zastavilo protivníka. A my potrebujeme robiť také veci, ktoré protivníkovi neumožnia ďalej proti nám postupovať. Hej, pížlam, nič som nevypížoval. Ja takisto spravím tu úder takou zbraňou. Nič. A teraz spravím úplne ľahúčko takúto vec. To znamená, prešiel som na tú ostrú časť a zapojil som rez. Rez sa zastaví na najbližšej tvrdej substancii, napríklad na kosti. Ale sek, ten presekne aj tú kosť. Sek. Že to išlo ešte hladšie ako ten rez. Lebo som do toho úderu zapojil maličké potiahnutie. To bol ťahaný sek. Hej. Keby som robil tlačený sek, to je presne to isté, len by som potlačil smerom dopredu a zase by tam došlo k tej kombinácii úderu a rezu. Vždy je to o psychológii, o fyziológii a fyziológii človeka, o geometrii, pretože tá páka je geometria a nakoniec je to o psychickej spôsobilosti sa nasadiť, ísť do toho. Ten šerm má ještě jinou úroveň než jenom bojového umění. A pozor, já si bojový umění jako takovýho vážím. Jenom nejsem ten typ, který se připravuje na 3. světovou válku. Víc mě baví ta fantazie. Budeme mluvit o známých seriálech, který tady teď nebudu jmenovat, nebo o filmech. Tak ve většině míře tam toho skutečného dobového šermu, těch jakoby technologií, které sloužily kdysi dávno našim předkům k útoku a obraně, najdete minimum. Za to však tam najdete spoustu efektních pohybů a hereckých výkonů, který jako vytvoří iluzi pro toho diváka, tu iluzi toho realistického boje. A teď je otázka, kdo nastavuje míru toho, kde ten realismus začíná a končí. Dobrý choreograf umí dostatečně dobrý nebo užitečný anebo zadaný míře namíchat jak tu historii, to je ta věda, o které tady mluvíme, to je to jakoby najít ty historické manuskripty, kde jsou ty správné techniky, oživit je. Projde tím, že se naučí uplatňovat, to je ten boj, to je ten úkol, kterým si myslím, že každý šermíř musí projít, musí si vyzkoušet, jestli ty zásahy fungují a jako je na tom s psychikou, protože dle mýho názoru to není především o technikách, ale o tom boji s vlastním strachem, že překonání soupeřové agrese a tak dále. A pak je to umění, to je to umění sdělit, naučit, anebo postavit choreografii, která zaujme diváka nebo doplní někde nějaký příběh. Mě na tom hrozně baví, že já tu reálnou věc, ono je to trošku znesvěcující, ale tu reálnou věc, kterou někdo najde v manuskriptech, obnoví a postaví do té pozice bojového umění, který znovu ožívá, otázka, jak je dneska potřeba, ale prostě to lidi dělají, protože to je jejich zájem a dělají to nějakým způsobem. Tak mě hrozně baví to obrátit celý ten princip, že já najednou z věci, která umí zabít, ale i ochránit, udělám něco, co někoho rozesměje.
Z hlediska choreografie je to vždycky velký jako předstírání, hra si na tu realitu, která má jedno velký zásadní pravidlo a to je bezpečnost. A vy první, s čím musíte počítat, tak to je to, kolikrát se ta věc bude opakovat, kolik máte času na přípravu, jak vybaven jsou ty vaši svěřenci, ať už jsou to herci nebo šermíři, a jak kvalitní je zabezpečení zbraně a tak dále a tak dále. Teď jsme v naší zbrojnici. Když ta zbrojnice je v plné palbě, to znamená, že jsou tady všechny rekvizity, jsou tady všechny zbraně, tak je tady kolem 3000 vzorků. Drtivá většina z nich hrála v nějakém filmu, divadle, muzikálu a tím pádem jako neustále ty zbraně se půjčují. A to nejenom jakoby do výše vyjmenovaných divadel a filmů, ale taky pro různý historické festivaly a tak dále, tak dále. Velmi nesprávně je určován jako štít lovecký, protože jak správně konstatuje mistr Koza, tyhle ty zárypy, to jsou všechno lamače čepelí, do kterých když se čepel dostane, tak se poškodí, vylomí se a pak je snadno destruovaná. Jo? Plus to samozřejmě jakoby je vidět, že se s tím dá různě jako pracovat. Jo? A to, jak jakoby, když půjdeš útokem třeba sem, že? Tady, tak já si pokračuju tím hrotem dál, poškozuju ruku, nebo mu to cpu do těla. Plus to, že je tady jedna krásná věc, jakože já si můžu ještě mít tu čepel, jo, kterou si můžu jako rozšířit, když soupeř útočí, jo, abych potom jakoby jel směrem. Šup, který mají různé verze pohybu, můžu k tomu pochopitelně vzít jakoukoliv zbraň do pravé ruky a jeho odnož nebo rozšířená verze. A je to samý, ale ten je vybavený palebnou silou. To jsou samozřejmě oštěpy. Jo, takže kryju se, útočím, hážu. Dohážu zásobu oštěpů, tasím meč. Takže jedna jakoby z výhod šavle proti zakřivený šavle proti rovný meči, pojedeme ve středáku, že jo, takže já parťáky útočím na levej terč a ta šavle umožňuje jednoduchým zahnutím, pohybem zápěstí prostě zasahovat, jo, a to samozřejmě můžu zkusit jenom hlavu, to pojedeme velmi opatrně, jo, čili si jedu šup, jedu hlavu, pic a je to samé, já jednoduchým zvrtnutím čepele zasahuju. Tak sekerou můžu útočit jak tím listem, tak pochopitelně druhou stranu jako údernou. Jo. Ale kdykoliv dejme meč, můžu použít i ten list, jenom se mi to jako zaznač, i jako páku, že? Jo, zrovna tak jako můžu strhávat tou sekerou, to znamená projedu, strhnu a páčím. Jo, to je potom velmi bolestivý. Že? Ta sekera můžete ji používat univerzálně, když potřebujete něco přeseknout, třeba když se vám noha zachytne do třmenu. Na druhou stranu můžete s ní prasnout do té zbroje úplně stejně a funguje to. A právě proto se tady ty bojové sekery, které jsou typicky v objevu až v 15. století, do té doby nebyly potřeba. Do té doby nebyly tak kvalitní plátové zbroje, takže nebylo potřeba je prorážet a bylo lepší mít hezký dlouhý meč. Ale ve chvíli, kdy jsou kvalitní plátové zbroje, tak tady ty úderné zbraně, jako jsou ty palcáty, bijáky nebo tady ty sekery, šly najednou neskutečně nahoru a byly hrozný v oblibě a nebyl žádný problém, aby ten rytíř ji měl u sebe a najdete tak krásný zdobený kusy, že nad tím jenom srdce plesá. Šup, stáhnu si ho. Pardon. Brecher, lamač čepelí. Tohle ten je německý. Jo, čili čepel jede, pojďme jenom pomalu, jak to funguje. Mnohí měli ještě jako záchytní zobáčky, to znamená, že z téhle pasti už se nedalo vzít. A tady tlakem prostě se buď ta čepel zlomí, nebo se blokuje. To znamená, že ten parter v podstatě je bez zbraně a tím druhým koncem, který je ostrý, pokračuje dál. Kingdom Come jsem dostal poměrně jasné zadání a s tím jakoby umím pracovat, protože jak na filmu, tak i v divadle prostě od režiséra dostane zadání. Dostal jsem seznam akcí, který jsme chtěli do té choreografie dostat. Na základě toho já jsem vybral svý specialisty, který dané techniky jakoby umí velmi bezpečně a v krátké době jakoby dát dohromady, protože ten čas na přípravu velmi výrazně ovlivňuje to, jak to nakonec dopadá. Dostal jsem jasnou linii scénáře, to znamená, kdo koho v tom souboji hraje. A to, jak to dopadlo, vidíte na tom výsledku.
Já nejsem hráč. Já vlastně díky Danovi Vávrovi vstupuji do herního průmyslu jako nováček a chci se to i naučit, jo, protože mi to svým způsobem okouzlilo. Ten hráč se cítí trošku jinak, než se cítí šermíř. Ty hráči typicky neumějí úplně dobře šermovat. Na té obrazovce toho není tolik vidět, co v tom reálu. Člověk nemá ty samý věmy, nemá tu prostorovou představivost příliš dobrou a to je všechno, co v tom šermu je hrozně důležitý. Takže my jsme se snažili tam ten šerm dostat tak, aby vypadal za prvý hezky, za druhé, aby tam byly opravdu ty realistické středověké techniky a za třetí, aby člověk z toho měl ten pocit, že opravdu šermuje. Což neznamená, že má dělat nějaký on sám šermířský pohyby nebo že má ta postavička dělat úplně přesně to, co ty šermíři dělali. Je to myšlený tak, že ten hráč z toho boje má ten pocit, jaký by měl, kdyby byl na tom skutečném bojišti. Samozřejmě v rámci toho, že to je pořád ještě hra. To je jeden z důvodů, proč je to z té první osoby, že prostě on se má cítit ohroženě, ten meč opravdu na něj útočí, opravdu ho seká do obličeje, on se musí před tím mečem bránit, musí se hodně pohybovat na tom bojišti, dělat přirozené věci, který dělá i ten šermíř a to si myslím, že byl ten hlavní přínos toho, že se na vývoji té hry podíleli skuteční šermíři. Opravdu nám dali ten vhled do toho, jak to vypadá, jak se ten člověk cítí, jakým způsobem vlastně se snaží vyřešit tu konfliktní situaci na tom bojišti a my jsme to tam pak nějakým způsobem pokusili tomu hráči předat. Roberta Vašku tady z Domu rytířských ctností známe hrozně dlouho let a důvod, proč jsme ho oslovili ke spolupráci, je, že to je vášnivý hráč počítačových her. To znamená, on nejenom, že učí šermovat, nejenom, že strašně dlouho šermuje a že tomu rozumí, tak hlavně hraje hry. S jeho pomocí jsme vlastně vymýšleli to, jakým způsobem ten šerm takovej, jaký je, dostat do hry tak, aby současně fungoval v té hře a současně byl dostatečně blízko tomu, jak se šermuje doopravdy. Ve hře interakce mezi obrazovkou, klávesnicí a hráčem podléhá zpracování pouze vizuálními kanály a schází tam čtení mikropohybu. Proto jsme museli udělat úmyslně tu věc, že aby mohl ve hře kolega nebo já vykrýt, tak ze základní pozice musíme udělat šermířskou chybu, takzvaný donápřah. Technologie v počítači neumožňuje absolutní volnost pohybu. Máme nějaké předdefinovatelné věci a máme to, že se nějakým způsobem na ty protivníky přepínáme a logujeme. V realitě, když na mě zaútočí dva naráz, tak by to mohlo při absolutní svobodě pohybu vypadat třeba takhle. Hop! Naprostá svoboda. Jak to vypadá ve hře? Mám dva protivníky a třeba jednoho jsem vyřídil, přelogoval jsem se na druhého. To je opět jeden z případných rozporů a posuvů realita a hratelnost. Ty věci, které jsou v Kingdomu, není šerm roku 1403 v Posázaví. Je to kompilát všeho, jak si představujeme, že se zhruba mohlo bojovat v nějaké střední Evropě v rámci prostupnosti širokých společenských vrstev. Kdyby zadání znělo, udělej francouzského rytíře nebo českého rytíře s takovými kořeny, takovouhle historií, jak tenhle konkrétní člověk zhruba šarmoval, tak by se dalo jít do toho, že bychom se podívali, v kterém roce studoval kde, třeba v Německu, jaký mistr byl pomlíž a toho mistra bychom tam napasovali. Ale to místo v Posázaví, díky tomu příběhu hernímu, tam se protínají osudy neuvěřitelné spousty lidí z celého tehdejšího světa. Tam jsou vlastně lidi, kteří mohli šermířské vzdělání získat na italské bázi, na německé bázi, ale pak jsou tam třeba taky kumáni. Jo, to znamená, že z tohohle pohledu my jsme vlastně museli vzít takový nějaký zhruba odhad plus minus 50, možná až v některých případech plus minus 100 let obrovského území, všech těch možných mistrů a z toho jsme udělali kompilát, který je realistický, věrohodný, šermířsky naprosto funkční a bojově, nicméně nelze říct, Kingdom Come Deliverance se šermuje podle Talhofra, podle Lichtenauera nebo podle nějakého dalšího jména. Ne, je to prostě co nejrealističtější přiblížení funkčních evropských bojových umění toho období, tak, jak se mohly v tomto příběhu objevit. Pokud chcete mít o historickém šermu celkový přehled, je dobré znát všechny hlavní historické školy od 14. až někdy do 18. století. Tie hlavné prúdy, ktoré my sme schopní odsledovať, je nemecká škola, je talianská škola, španielská škola, francúzska škola. A každá z tých škôl má niečo do seba také, čo tá druhá buď nemá, alebo to nepotrebuje za to hlavné. To znamená mať svoju doktrínu a tá doktrína je vždy dokonalá. Otázka je, ktorá škola, na ktorú kedy platí, alebo ako sa ktorá škola z ktorej vyvinula.
Ale keď zoberieme nemeckú školu, tak to je škola, ktorá je založená na primárnom útoku, to znamená byť aktívny, presadiť sa. Pokiaľ nie je možné sa presadiť, tak spracovať protivníkov podnet tak, aby sme spätne sa zase presadili a aby sme mu to mohli naložiť. První kniha, kterou máme, tak je datovaná kolem roku 1389. A to už jsou vysvětlivky jako glosy k učení mistra Lichtenauera. A tenhle ten styl se šermoval ještě v polovině 17. století. Joachim Meyer v roce 1570 tak tam používá, i když už říká, že ten jeho styl je jiný, tak se tam ještě na toho Lichtenauera odkazuje. V roce 1640 vychází reprint Meyera, vychází další mistři, kteří pořád jedou tady v tyhle linii. Tenhle ten způsob šermu byl opravdu geniálně vymyšlený. Samozřejmě člověk je naprosto geniální v tom vymyslet, jak tomu druhému ublížit, tak se vymysleli další postupy, další způsoby, jak tohle překonat. Talianská škola má inú doktrínu. Tá doktrína je založená na tom, že vyprovokovať protivníka, aby začal byť aktívny on, aby prezradil, čo je v ňom, aby ukázal svoje tempo, to znamená svoju načasovanosť. A do toho my mu vstúpime pomocou tzv. Talianského stesotempa, kontrotempa, mezzotempa. Čiže je to iná doktrína. Je to doktrína založená na primárne ako keby vyprovokovaní a neútočení, ale v skutočnosti je veľmi agresívna, pretože v tej chvíli, keď protivník začína svoj útok, to znamená prezradí o sebe čosi, v té chvíli ho napadáme. To už je doba, kdy se začínají objevovat jiné zbraně. Ty zbraně jsou lehčí, díky tomu se s nima šermuje jiným způsobem. Když má tu zbraň lehčí, tak se mu jednodušeji zastavuje ten protivníkův útok, takže pro ně bylo pohodový toho protivníka vyprovokovat, protože věděli, že ve chvíli, kdy zaútočí do toho tempa, zaútočí do toho protivníka a útoku, tak jim nebude dělat žádnou potíž ten útok eliminovat, ten útok odklonit, dejme tomu do strany a podobně zasáhnout. Španielská škola je zase iná. Tá na týchto veciach až tak veľmi nestavia. Tá stavia na tzv. Gananciách, čo je výhoda. Čo je výhoda? Výhoda je napríklad natočenie tela. Nemyslím ako, že natočím sa a teraz som vo výhode. Ale počas protivníkovho pohybu alebo počas môjho pohybu sa telom natočím a to, čo mám teraz ako celú plochu, tak keď som takto, mám profil a zrazu to, čo bolo tu, tam už nie je. To, čo bolo tu, tam už nie je. Čiže to je garancia do Gradosal profil. Druhá je výhoda toho, že máš voľný príchod k protivníkovi. To znamená, keď na ňo zaútočím, že je odkrytý, no tak na ňo zaútočím. Mám gananciu libera entrada, voľného príchodu. No ale keď tam protivník drží čepel, tak tú výhodu akože nemám. Lenže preto tí Španieli vyvinuli ten geometrický pohyb po priestore, že idem nohou do strany, jednou alebo druhou stranou a zrazu ten voľný príchod mám, pretože tu je jeho čepel, tam mi bráni, ale keď som tu, už nie je bráni. No a tretia výhoda je výhoda kontaktu čepele alebo priečky, čiže ganancia de opresión de la hoja y opresión de la barra transversal. Tieto tri výhody súhrnne tvoria istotu víťazstva. Ale Španieli hovoria, ak máš z týchto troch výhod dve, máš vysokú pravdepodobné víťazstvo na tvojej strane. Čiže presadiť sa tak, aby tieto výhody si mohol na protivníkovi aplikovať. Zase Francouzi proti tomu postavili jinou doktrínu. Tam ty zbraně už byly tak krátký a tak lehký, že ten útok do tempa byl nebezpečný. A francúzska škola, ktorá síce prežila kontinuálne do dnešných čias, že dalo by sa povedať, že bola najúspešnejšia, ale bola preto najúspešnejšia, že bola nasadená v istej fáze vývoja. A tá zase nasadila sa na tom, že je neporovnateľné to z ruky a nohy. Ruka pracuje rýchlejšie počas jedného pohybu celého tela s nohami, je schopný urobiť niekoľko pohybov ruky. To znamená, že celý svoj systém nasadili na tom, že primárny, ani druhý, ani možno tretí útok ešte nie je ten konečný. Tak si to představte, vy zaútočíte, zasáhnete toho protivníka, probodnete ho, dejme tomu do hrodi, tak mu probodnete plíce, hrot, nebo celou tu čepel máte v něm, takže s ní nemůžete nějak nakládat a ten protivník neřekne, aha, ty jsi mě trefil jako první, tak já si umřu. Ne, on si řekne, ty hajzle, ty jsi mě trefil, tak já ti to vrátím a začne do nás bodat, aby pokud možno neumřel sám. Takže pro ty starý mistři to nebylo jenom o tom zasáhnout, ale zasáhnout tak, aby v zápětí nebyli zasažení. Nemajú tam jasnú doktrínu, že musíš byť len obranca, musíš byť len útočník. Ale rozhodne musíš presadiť ten systém, že protivníkovi postupne pridávaš ďalšie útoky a tým znižuješ jeho schopnosť sa tomu prispôsobiť a pomocou kombinácie krokov dosahuješ ten výsledok. A staří mistři vždycky říkají,
Dlouhý meč vás naučí umění šermu, tesák vás naučí rychlost a postřeh a zápas vás naučí mít pevné tělo. Specifikem původního stylu té německé školy zápasů je to, že tehdejší mistři nepreferovali tolik úder pěstí, přestože ji znali, a stejně tak nepreferovali kopy. Bylo to z toho důvodu, že si uvědomovali riziko toho, že pokud špatně udeříte pěstí, můžete si zranit ruku, a stejně tak pokud špatně kopnete, a to na špatnou vzdálenost, nebo naopak přijdete o stabilitu, dojde ke zkrácení vzdálenosti a můžete skončit na zemi. Ten systém by se nejvíce dal asi připodobnit ke kombinaci aikida, to znamená, je tam velmi rozvinutý pákový systém, řekněme juda, protože je tam velké množství přehozů a zhozů na zem, a to celé v kombinaci bych připodobnil k moderním filipínským sebeobranným systémům, protože údery jsou většinou řešeny spíše otevřenou dlaní, tak aby docházelo třeba k zasažení obličeje nebo nějakého jiného vitálního cíle. Většina těch technik vychází z původního pramene, na který se pak odvolávají veškeří pozdější mistři zápasu. Je to z učebnice mistra Ota, který opravdu, řekl bych, byl asi největší pragmatik, protože naprosto tam opustil jakýkoliv sportovní formu zápolení, ale opravdu tam jsou ty nejsurovější a nejsyrovější techniky, které jsou maximálně funkční. Když som takto chcel zastaviť, vidíte, kde sa s ním stretnem. Skôr sa s ním stretnúť nemôžem. Nemôžem ruku predĺžiť teleskopicky ďalej, a toto mi zostáva ako zabezpečenie. A on má v tom energiu. On do mňa viacej vrazí, prerazí moju silu, lebo napríklad je silnejší, alebo má proste tú energiu, ktorá v tom je, a ja pri tom kladiem len svoju statickú silu. Takže je to so mnou zlé. Takto, tak v tej chvíli sa to šmíka po mojej ruke a dostáva sa to až sem. Čiže musím tú ruku dať takto, tým som kratší, takto som dlhší, ale ma to nejako nechráni. Takto som síce rozporiadný, priestor je veľmi malý, tak musím nejakým spôsobom sa postaviť proti tomu všetkými častiami svojho tela. Čiže oni dá mňa útokom a ja múhnem z cesty, čiže vôbec nie som ohrozený, ale keďže chcem ďalej pokračovať, ja by som mohol len uhnúť, nemusel by som vôbec ho chytať. Ale keď ja ho takto chytím, tak ja ho teraz takto, hej, a všimnite si, rukou tlačím na ňo, po chvíľočku mu tú zbraň vyberiem z ruky, ale tlačím proti tej ploche, nie proti ostru. Nie je to, že nemám zbrane, tak uvidíš, čo s tebou teraz spravím, len na mňa vytiahne ten žabikláč. Tak to nie je. Keď ten protivník má tú dýku a ja ju nemám, tak som v peknej brinde. Ale teraz ide o to, že už z nej nemám ako von. Keď sa otočím, budem sa utekať, možno ma dobehne a mám to v chrbte. To nie je výhra. Čiže musím čeliť tomu, ako sa dá. A toto je treba si uvedomať, keď robíme tieto naše rekonštrukcie. A potom už je otázka, že akým spôsobom sa to rozvinie, povedzme, že proti nám spraví útok, ja to chytím, nasadím mu túto páku, takýmto spôsobom ešte mu to aj nohu podrazím, ale to už sú rozvinutia, ktoré sa nejakým spôsobom prejavujú, a vždy tam funguje ešte taký prvok, ktorý je väčšinou pre diváka neviditeľný, ale pre našu technológiu dôležitý. Protivník má tuhú ruku. Hej? A ja keď ho aj tu zastavím, ukážem to teraz tuto, tak zastavím, tak ja keby som mu chcel tú ruku ohnúť, neohnem. Hej? Ja ho potrebujem navoľniť. To znamená, tu udrem, tej tá ruka povolí. Ten úder nie je silný. Ja ťukne na tie centra a on sa povolí. Pravda je taková, že když šermíř zvládne tady tyhle 4 školy, tak už potom všechny ostatní šermířské styly nebo všechny zbraně zvládne úplně bez problémů. Všetky tieto školy sú súhrne takéto duchovné dedičstvo európskeho bojového umenia. Čiže je škoda, že stihli v priebehu histórie zaniknúť alebo byť zabudnuté, ale našťastie zanechali majstri kvantum kníh, z ktorých sa môžeme poučiť a snažiť sa to rekonštruovať aspoň na úrovni, ako to dokážeme. My všichni, ať chce nebo nechcem, jakkoliv nás to zajímá, tak my si tím jenom trávíme volný čas a baví nás. V pokročilom veku, ako sa mi šermuje, neviem, ešte dúfam, že dožijem, ale v mojom veku sa mi šermuje vynikajúco, pretože to je jediná činnosť, pri ktorej ma nič neboli. Inak ledva chodím, bolavé kĺby, kýlu, mám roztrhnuté ramenný sval, takže dosť ako trpím pri všeličom, ale pri šerme to je láhoda. Ti naši předci, tak pokud to uměli, tak tím šermem přežívali nebo umírali. Pokud někdo vymyslel něco, co nefungovalo, tak umřel. Pokud někdo dělal něco, co bylo dobrý, tak si toho všichni všimli a chtěli se potom u něj učit. A proto ten šerm šel takovým způsobem nahoru, proto to šermířské umění v té Evropě bylo tak dokonalý, že opravdu je naprosto srovnatelný s tím
asijským bojovým uměním a jedno, jestli je to Shaolin nebo nějaký japonský samuraj. Možno mnohí z vás zatúžite stať sa šermiarmi. Zvýšení koordinace, postřeh. Šermíři jsou lepší řidiči než ostatní. Je to legitimné, pretože každá inšpirácia má mať odpoveď v človeku. Ak sa chcete naozaj týmto smerom vydať, skúste v sebe pátrať, čo vás na tom, čo ste videli, najviac zaujalo. Či to bolo to technické, tie staré techniky, tá účinnosť toho. V tom boji to musí být jednoduchý, nemůže to být nějak extrémně složitý. A přesto to člověka nenapadne, pak to vyzkouší a zjistí, že to funguje úplně maximálně. Či to je ten pocit schopnosti nadobudnúť prevahu nad protivníkom. Já jsem začal dělat šerm proto, že jsem chtěl zbalit sousedku v paneláku. Díky lidem, který jsem potkal, jsem tomu tak propadl, že vlastně celý život dělám jenom tohle. Či vás zaujalo to rytierstvo, ktoré sa za tým skrýva, tá odvaha, alebo vás proste zaujíma zažiť si to ako zážitok. Vezmete si ten meč a jdete tady na louku, kde teď o svatojánský noci prostě lítají svatojánský mušky, je úplně, a vy si tam dvakrát poslechnete, jak ten meč k vám hovoří. To jsou věci, nevím, jestli teď nejsem úplně jako ujetý, ale já to takhle žiju. Objavte v sebe tú túžbu, podporte ju a v tom prípade vás to možno niekam privedie. V tom prípade si hľadajte takých učiteľov, ktorí vás budú smerovať tam, kam sa chcete dostať, takých partnerov, ktorí s vami budú túto hru hrať, lebo šerm nie je o solo živote, je to o partnerstve. Aj boj je partnerstvo pre tú chvíľu.